Když sídlí ve vás duch toho, který z mrtvých vzkříšil Ježíše, pak ten, který vzkřísil z mrtvých Krista Ježíše, probudí k životu i vaše smrtelná těla svým duchem, který sídlí ve vás. Sestry, bratři, jsem moc rád, že můžeme takto prvními nešporami svatodušních svátků vstoupit do té velké dynamiky boží lásky, kterou budeme zítra slavit a kterou vlastně otevíráme právě touto modlitbou. Ježíš Kristus o sobě řekl, já jsem cesta, pravda a život. A já bych si možná teď trošku pro to, jak přemýšlím o tom, co znamená Duch Svatý, tuhletu Ježíšovu triádu poupravil. A řekl bych, Ježíš říká, já jsem pravda, cesta a život. A to proto, že jsem přesvědčen, že mnoho věcí, které slyšíme o Kristu, které patří k nějakému, k našemu životu z víry, tak jsme schopni nějak mentálně svým rozumem obsáhnout. Učíme se je v katechismu, slyšíme je napsaná, nebo čteme je napsaná, slyšíme je. A jsme nějak jako vnitřně schopni říct si, no to je pravda. No, buď jsme v tom byli vychovaní, nebo nějakým způsobem jsme udělali zkušenost a říkali, no tohle to je přece ta pravda. A divíme se potom, že ti ostatní tuhle pravdu nějakou nepřijímají. Ale proto, aby pravda o Kristu šla dál, aby se stala cestou pro druhé a aby se stala životem druhých lidí, k tomu potřebujeme Ducha Svatýho. Možná někdy právě problém církve je, že si myslí, že je ta, která má tu pravdu. A ona ji má v mnoha věcech. Těch zásadních jistě. Těch sekundárních možná už málo kdy, nebo ne úplně vždy, ale to není tak důležité. Ale v těch zásadních věcech, ano, církev je ta, která střeží pravdu. Ale to, aby se z pravdy stala skutečně cesta pro konkrétní lidi, aby se stala životem, který srší energií, na to potřebujeme Ducha Svatého. V církvi, mezi námi, v našich vztazích. Zkrátka, myslím, že to, co zažíváme velmi hmatatelně je, co znamená pravda, která v sobě nemá sílu ducha a tak se nestává cestou ani životem. Jsme potom jako lidé, kteří vlastně místo toho, aby pravda se stala energií na cestě, aby se stala životem, který se rozdává, tak se stává ve vztahu k druhým výčitkou. Stává se něčím, co nás spíše vede ke smutku, protože to druzí nepřijímají. Vede nás k jakési možná izolované píše, která ty druhé zatratí. Nebo se o ně nezajímá. A jedině v síle Božího ducha, který vane kam chce a není plodem lidské askeze a lidského úsilí, ale je darem z hůry, tak se pravda o Ježíšovi stává cestou a stává se životem. A tak možná tváří v tvář právě tomu, jak máme radostnou pro nás samotné jistotu, že jsme objevili pravdu o Kristu a jak jsme najednou úplně bezbranní, když vidíme lidi kolem sebe, kteří to vůbec nezajímá. Ale vůbec. Tak jsme pozváni k tomu, abychom volali k Duchu Svatému, aby se pravda stala cestou a životem pro sestry a bratry kolem nás a pro společenství lidí, s kterými žijeme.
a můžeme zažít tu svoji bezmocnost, která je ve vlastní intelektuální schopnosti věci pochopit, ve vlastní praxi, která je nacvičená, ale která nevede k tomu, aby otevřela cestu a naplnila život druhých lidí. Tak voláme k Duchu Svatému jako k tomu, kdo může dát sílu a chce dát sílu, aby pravda o Kristu, o jeho lásce se skutečně stala pro druhé cestou a stala se plností života. My můžeme vyprávět pravdivé věci o Kristu. Taky to děláme a děkuji vám za to. Ale zároveň jsme s prázdnýma rukama v situaci, kdy Boží duch nepřichází na pomoc tím, aby on inspiroval k cestě a posiloval k životu. A tak volejme, přijď Duchu Svatý. Ať nezůstaneme smutní se svojí pravdou, která je fakt pravdou, ale přestává být životem. Ujměme se nyní potřeb našich bratří a sester a prosme Boha za církev, za spásu celého světa. Sjednocení Duchem Svatým ve víře, naději a lásce vzívejme pokorně našeho nebeského Otce jedněmi ústy a jedním srdcem. Prosíme tě, Bože, za našeho papeže Františka, za našeho biskupa Tomáše, za všechny biskupy, kněze a jáhny a za celou tvou církev, kterou si shromažďuješ v Duchu Svatém. Naplň svůj lid pokojem a veď ho k jednotě, abychom rostli ve víře a lásce v očekávání příchodu Kristova. Prosíme tě, vyslyš nás. Bože, jenž žiješ dokonalé společenství, přitáhni k sobě ty, kdo se ti zasvětili, aby nazírajíce tebe byli pro svět příkladem opravdové lásky a svornosti. Prosíme tě, vyslyš nás. Bože Duchu Svatý, pronikni mysl politiků a jejich svědomí, aby si uvědomili svoji zodpovědnost a závazky vyplývající ze svých funkcí a aby je s horlivostí plnili. Prosíme tě, vyslyš nás. Duchu Svatý, osvěť mysl všech těch, kterým byla svěřena zákonodárná moc, aby vytvářeli takové zázemí, v němž se pamatuje na spravedlnost a sociální podmínky pro lidskost. Prosíme tě, vyslyš nás. Všemohoucí dobrý Bože, dej, aby vědci měli na paměti lidskou křehkost a aby využívali objevy a vynálezy výhradně pro dobro člověka. Prosíme tě, vyslyš nás. Bože, ty jsi pramen veškeré dokonalosti a původce krásy. Pronikej svým duchem tvůrčí činnost umělců, aby jejich díla povznášela k tobě. Prosíme tě, vyslyš nás. Bože Otče, posilni všechny lidi a národy, u kterých je pošlapávána lidská svoboda z náboženských, politických či jiných důvodů. Dej jim pocítit pravou ochranu a svobodu v tobě. Prosíme tě, vyslyš nás. Pane Ježíši Kriste, dej, aby láska tryskající z tvého kříže byla oporou trpících a motivací nést svůj kříž ke spáse své a ke spáse jiných. Prosíme tě, vyslyš nás. Nebeský Otče, vlej do srdcí všech, kteří v tebe věří, touhu po ctnostném životě. A rozlej mezi ně svou lásku, aby toužili konat již jen tvou vůli. Prosíme tě, vyslyš nás. Kriste králi, zapal křesťany k pohotové službě Evangelia.
aby radostná zvěst a příkladný život věřících probouzeli hlubokou touhu po obrácení u těch, kteří tě ještě nepoznali. Prosíme tě, vyslyš nás. Spravedlivý Bože, prosíme tě za mír všude tam, kde nyní panuje válka, nepokoj a bezpráví, zejména na Ukrajině a ve svaté zemi. Prosíme tě, vyslyš nás. Pane náš Bože, prosíme tě, abys vzbudil nové povolání do kněžského a zasvěceného života. Dej také, ať mladí lidé dokážou i v dnešní době s odvahou odpovědět na tvé volání k lásce. Prosíme tě, vyslyš nás. Dobrotivý Bože, požehnej práci těch, kteří ti slouží a jsou skryti našemu zraku. Dej, ať pocítí naši vděčnost a radost z toho, že se vzájemně potřebujeme. Prosíme tě, vyslyš nás. Všemohoucí věčný Bože, ty nám dáváš každoročně v období 50 dnů znovu prožívat uskutečnění a naplnění velikonočního díla naší spásy. Nepřestávej se sílat dary svého svatého ducha, aby tě lidé všech národů a jazyků společně chválili a oslavovali. Skrze tvého syna Ježíše Krista, našeho pána, neboť on s tebou v jednotě ducha svatého žije a vládne po všechny věky věku. Tak já děkuji, že jste přišli, abychom společně takhle vstoupili do svatodušních svátků. Kéž Boží duch je ten, který pravdu o Kristově zmrtvých stání nechává vstupovat do našeho jednání i do našich slov takovým způsobem, aby to byla inspirace pro cestu a pro život sestera bratří, a my tak naplnili to, co nám bylo vloženo do našich životů skrze svátost křesťanské dospělosti, skrze svátost běžmování. K tomu přijmuje také Boží požehnání. Pán s vámi, požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně, haleluja, haleluja.